Je to Škoda Fabia, rok výroby 2001, čtverka, 16 ventil. Super, krásavec. A kolik to stojí taková přestavba? To už mě stálo tak přes 250 000. A i s nákupem toho auta? Bez jenom úprava. Tak to je super. Takže co to znamená v tvém případě? Je to bláznoství, anebo? Je to koníček, ale jde to do peněz strašně, ale to se nedá nic dělat.
You're playing so hard to get. You're making me sweat just to hold your attention. I can't give you nothing more if you ain't giving nothing to me. Don't you know?